Tak si zase dejte chvilku, ať se napojíte, ať zase sebe vnímáte v té třpitivé energii. Take a moment to connect and see yourself going deeper and deeper into the crystalline light. Napojte se a vnímejte se, jak letíte do hloubky té třpitivé energie. And we make the command to Creator. A stvořiteli dáváme následující příkaz. Creator of all that is. Stvořiteli všeho, co jest. It is commanded that all the memories of the past be reset. Je není přikázán reset všech vzpomínek z minulosti. And placed in an archive. Ať jsou umístěny všechny do archivu. That can be accessed as needed. Do kterého mohu mít přístup v případě potřeby, kdykoliv potřebuji. And that my future is in front of me. A zrovna tak, aby všechny mé vzpomínky na budoucnost a celá má budoucnost byla přede mnou. And that the memories leading to my future are easy to see. A aby všechny vzpomínky, které vedou do mé budoucnosti, byly pro mě snadno viditelné. Witness as all your past memories are properly placed as archives behind you. A teď vnímejte, pozorujte, jak všechny vaše vzpomínky z minulosti a na minulost se letí od vás a třídí se do složek a uspořádávají se do archivu za vámi. Then witness your future memories placed in front of you. A potom zrovna tak pozorujte, jak vaše vzpomínky na budoucnost se úplně stejným způsobem utřídí do archivu, který stojí před vámi. Once you see all your files of past and future organized, go back to that tingly white light. A až budete mít všechny ty složky se vzpomínkami, jak minulými, tak budoucími, srovnány, uspořádány, tak se vraťte zase do světla.